Dneška vítám vás u dnešního videa a mám tady další velkou krabici, ale to je docela hodně těžká. Tohle jsem si jinak nestihla uklidit, přišla mi hned další krabice. Otvírám. Dobře, vidíme, co v tom je. Jsou v tom pucle princezny. Vlastně těch Vio princezny Sofie, která teď chodí. A který máme? Máme tady dvakrát tohle a je to, a obě dvě jsou jinak napsané. Takže to mám ráda, že to není stejný. Pak tady máme tady datušku. To jsem až vlastně. A když vyndáme, jde to vyndávat a pak to máte další. Takže je to dobrý, je to tuška hodně tam toho, takže asi. Tak, vlastně je to dobrý. Pak tady máme medaily vlastně z fotbalu, protože jsme byli se školkou na fotbale. To mi zapomněl, takže je to jenom je to školky. Tady máme kamennou stavenici. Je tam hodně kamenných kostiček. A na tom byly tady ty věci. Pak tady máme učebnice vlastně. A další malou krabici. Pardon, spadne. Máme další malou krabici. Dečka. Jako první na nás vykoukla tady tahle ta dečka. Druhá věc na nás hezký to je, bude to tak hezký. Pak tady máme to mikrofon, to je razítko. Christmas přáníčko, jo. Tady máme časopisy, omalovánka. A naposledy omalovánka. Takže je toho moc. Za mě je toho moc. Krabice zabalím a hele, čte, jak to udělám. Tu. A hlavně stejný. To jsem dát. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. A to by bylo pro dnešek vše. A zase příště.